Čau lidi, pauza je pryč a já pro vás mám úplně super, čupr, mega, giga dobrou novinku. Po asi roce a půl je tady nová kolekce merče, moje druhá kolekce merče. Je dost podobná té první, ale je o něco vylepšená a už máme dokonce naskladněný i mikiny. Běžte do popisku.